Karel si pozval do studia své děti a svoji bývalou manželku. No, jsem trochu napjatej. Kdyby člověk nepil, tak by bylo podstatně méně problémů. Protože vy si prostě nic nepamatujete. No, to je okno jako výkladní skříň, to je pravda. Teď mi řekněte, jak vám bylo, když jste se dozvěděl, že jste se pomiloval se svojí kolegyní Hedvikou? Hodně blbě. Co myslíte? Přijdou všichni? Co na to děti? Dcera ta se mnou skoro nekomunikuje. Protože jste mamince zkazil. Protože jste mamince zkazil život. Sledujte dnešní sváteční nebezpečné vztahy. Kdo si myslíte, že nepřišel? Já doufám, že přišli všichni, ale uvěřím si tím, nejsem úplně jistý. Doufám, že čas aspoň trochu zahojil ty rány, které jsem mi udělal. Přátelé, hezký podvečer, ten sváteční i k vám domů. Začínají další nebezpečné vztahy a byť jsou hodně nebezpečné, tak bych si přál, aby v závěru byly bezpečné. Karle, zdravím i vás. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak se tady cítíte? No, jsem trochu napjatej. Jak to dopadne? No. A jak byste si přál, aby to dopadlo? No, přál bych, aby se dopadlo dobře. Dobře pro vás, chtěl nebo pro celou rodinu, nebo pro děti? Pro celou rodinu. Chtěl bych být zase spolu všichni. Pojďme k tomu vašemu příběhu, za který si můžete sám. Můžu, no. Kdyby člověk nepil, tak by bylo podstatně méně problémů. Protože by věděl, co dělá. Dělá, ano. Tak by potom věděl, co se v únoru stalo. Jo, to kdybych věděl. A nepřemýšlel by o tom, jestli se to vůbec stalo nebo nestalo. Ano. Co je na tom vlastně vašem příběhu nejhorší, je to, že se vám změnil život opravdu úplně na ruby. A vy z toho vlastně vůbec nic nemáte, teď myslím ten únorový večer s vaší kolegyní. Protože vy si prostě nic nepamatujete. No, to je okno jako výkladní skříň, to je pravda. A vlastně už jsou jenom domněnky. A to všechno zapříčinilo jedna krach manželství, rozbitou rodinu, děti, které se vlastně svým způsobem rozdělily na dva tábory. Dcera s maminkou, syn, byť s maminkou a se sestrou, tak taky s vámi. Poprvé snad v historii řeknu takovou tu větu, kdyby se vrátil čas, jel byste na tu služební cestu? Nikdy. Dobře. Pojďme se vrátit do února. Teď je zima, předtím byla zima, ten návrat by mohl být lehký. Nemyslím si vůbec, že se vám otevřou oči, to si nemyslím. Nemyslím si ani vůbec, že to okno, o kterém mluvíte, tak že by najednou dalo nějaký jasný obraz. Ale přece jenom můžeme mluvit o věcech, které tomu předcházely, a to je vaše zaměstnání, vaše kolegyně Hedvika. Měli jste k sobě někdy blízko? Jinými slovy, líbí se vám? Líbila se vám? Líbila. To mladá, atraktivní dívka, ale jasný sranda, to bylo tak asi všechno. Takže nikdy tam nebyl náznak nějakého flirtu, toho, že byste se o ní ucházel, ona se ucházela o vás? Určitě ne. Ne. Prostě jsme občas dělat srandu, no má smysl pro humor. Jasně. Nic jako, víc, nic méně. Nic víc, nic méně. Takže čisté svědomí. Svoji ženu Jiřinku jste nikdy nepodvedl? Ne. Nechtěl byste jí podvést? Milenku jste si nehledal? Přesto všechno byla ta služební cesta. A poté se strhla ta lavina. Teď mi řekněte, jak vám bylo, když jste se dozvěděl, kromě toho, že jste byl hodně opilý, že jste se pomiloval se svojí kolegyní Hedvikou? No. Hodně blbě. Vyčítám si to dneška a dá se říct, že jsem vlastně sám ve svých očích padl až na samý dno.
Ona by to nebylo málo, tak vaše žena se to dozvěděla velice záhy. A to mě malinko zarazilo, že to vzala tak jakože střemhlav, alespoň podle vašich slov. Vy jste říkal, že jste nemohl vůbec nic vysvětlit. Že prostě řekla kategorický rozvod. Prostě chtěl jsem být, vždycky jsem chtěl být čestnej a myslel jsem, že to pochopí. Nepochopila. Nepochopila. Byť jste jí řekl, co se stalo, protože jste věděl, že by se to dozvěděla od někoho cizího, byť jste se přiznal k tomu, že se říká, že jste jí byl nevěrný, tak tady to přiznání tentokrát nebyla polehčující okolnost, ale vzalo to úplně jiný spád. Ten rozvod byl strašně rychlý, protože děti máte dospělé. Co na to děti? Dcera ta se mnou skoro nekomunikuje, nebo vůbec dá se říct. Tam mě prostě mě připadá, že mě nenávidí. Protože jste mamince zkazil život. Protože jsem mamince zkazil život a... A syn, Dani? Stanilem se vídáme. Snažil jsem se mu to vysvětlit, nevím, jestli to pochopil, nebo jestli mi jenom odpustil. Tak je to dospělý kluk. Je to dospělý kluk. Snad po té zkušenosti aspoň on neudělá v životě takovou chybu jako já. Víte, alkohol je takový zrádnej a člověk v něm utápí vždycky buď to náladu, tak aby si ji navodil a bylo mu veselo, anebo potom nějaký bol, žal, k čemuž my se dneska ještě dostaneme. Máme Vánoce. A my jsme udělali jednu z mála výjimek, které děláme, že jsme přeskočili pár jiných příběhů, proto, aby jsme vám dali šanci. Bez toho, aniž bychom věděli dopředu, jestli se ta šance promění v setkání celé rodiny, jestli dojde k nějakému vysvětlení, odpuštění. Vy jste spolu se ženou teď dva cizí lidé. Vy za sebou máte více jak 20 let společného života. Máte dvě dospělé děti. Kdy jindy, než na Vánoce, si říci něco pěkného a nastartovat aspoň třeba přátelský vztah. Bojíte se toho dnešního dne, toho dnešního večera, dnešního setkání? No, musím se přiznat, že jo. Nechtěl bych to pokazit, jako jsem všechno pokazil. Tři nejbližší lidé ve vašem životě. Když nepočítám vaši maminku. Dcera, syn, bývalá žena. Kdo si myslíte, že nepřišel? Já doufám, že přišli všichni. Ale uvěřím, si tím nejsem úplně jistý. Myslíte si, že vaše žena, bývalá žena, vás prostě nechce vidět, tak jak to řekla po rozvodu? Nevím. Doufám, že čas aspoň trochu zahojil ty rány, které jsem mi udělal. Když položím tu otázku ještě trošku jinak. Koho z těch tří, kdyby přišli všichni tři, koho se budete podvědomně nejvíc bát toho, co bude říkat? Asi Jiřiny. Taky. Kdybyste se dnes usmířil alespoň se svojí dcerou, kdyby alespoň děti pochopili tu vaši situaci, budete spokojený? Budu doufat. Tak začneme rozmotávat ten váš příběh a vezmeme ho pěkně z gruntu, protože vy jste říkal, že vaše dcera s vámi nemluví a vaše dcera Pavla je tady. Pavlo!
den. Byť jsem hrozně rád, že jste tady, tak tatínkovi rovnou řekneme, že jste sem vůbec nechtěla přijít a přišla jste víceméně skrz bráchu. Rodiče máme jenom jedny. To už jsme se o tom bavili v zákulisí a člověk může být naštvaný, může mít takovou nějakou jasnou přilnavost k jednomu z rodičů, což ve vašem případě, tedy jestli to chápu dobře, je maminka. Brácha ale říkal, že tátu jste měla vždycky hrozně ráda, že za tátou jste chodila se všema srandičkama, ale i se starostma, problémama, když jste potřebovala náhodou na něco peníze. Zase to byl táta a máma byla spíš sice taková ta kámoška, ale ta holčičí. Dřív ta rodina prostě fungovala. Jako byli jsme, jako myslím, že dobrá rodina. Ty roky, jako, co jsme prožili, myslím, že byly báječní, ale pak táta, co udělal, bohužel mě je víc líto mý matky, protože jako jsem jako žena, tak bohužel víc lpím spíš k matce než k otci. Takže jako... Já tomu rozumím. Tomu, co jste teďka řekla, rozumím. Zase na druhé straně člověk ale nemůže zahodit přesně přece všechno to, co prožil hezkýho s tátou, jenom protože udělal chybu. Tak jako asi kdyby táta nějak dokázal, že aspoň by se nějak, že se snažil, aby ta rodina fungovala. A i kdyby mu mamka teda odpustila, když silně zatím o tom pochybu, nevím, jaký budou ještě její reakce, tak jako byla bych ráda, kdyby rodina, ale furt to nebude jako předtím. Přece furt tam něco je a jako sice jako nějak se to přezapomene, ale furt to všichni budeme mít v hlavě, furt to budeme pamatovat. Já vím. Kolik chyb jste udělala ve svém životě? Tak jako pár jich je, to má asi každý. Právě. A čím je člověk starší, tím ty chyby bývávají někdy zásadnější a složitější. Jste mladá, ale jste dospělá a můžeme se bavit úplně na rovinu. Víte, že věci, které se dějí a které se stávají, někdy nemají vůbec racionální vysvětlení a asi jste někdy ochutnala alkohol a víte, že člověk, když se napije, tak prostě některé věci říká jinak, dělá jinak a pak je ta třetí fáze, že si je někdy vůbec nepamatuje. Ale jako alkohol, jako to úplně jako, vím, že jako ten člověk, když pije alkohol, tak kolikrát to jako neuvědomuje, ale jako je to přece to jako trochu jako jináčí chyba, chápala bych třeba, nevím, někdo udělá prostě kravenost k alkoholu, že třeba kdyby to něco ukradne nebo prostě něco rozbije, ale že jsem jako podví svoji ženu po několika letech, to je trochu jako trochu něco jiného. No, Karle, budete to mít těžké. Je vám to jasné? Je mi to jasné. Je vám to jasné. Víte, někdy, a teď to myslím na vás oba, někdy se stanou věci v životě, které jsou špatné, to už jsme si vlastně i říkali, ale je tam ta druhá dimenze. A to je to, že by mělo dojít alespoň k nějakému vysvětlení. Mělo by dojít k tomu, že si lidé o tom začnou povídat a v případě maminky a tatínka se toto nekonalo. Protože maminka to vzala prostě kategoricky. Jako je pravda, že mamka jako mohla jako říct, jako mohla mu říct, ať to jako nějak vysvětlí. Je pravda, že mamka mu tu šanci bohužel nedala. Ale jako každý by v té situaci byl naštván. Jako vím, že to vzala jako až moc, ale jako vím, že jako mamka mohla udělat šanci, ale i prostě jí to hrozně vzalo. A jak to bude maminka teď? Upřímně. Maminka tady není, tak, ale jak to bude? Jako maminka furt je z toho špatná. Jako nevím, jako neříkala mi úplně až tak jako dopodrobná, jako co si myslí. Pravda, hrozně jí to mrzí, kolikrát večer brečí, ale nevím, jestli by dokázala odpustit. Prostě takový to její vnitřní já, ta síla, ta odhodlanost, ta budeme říkat i ješitnost určitým způsobem,
je silnější než šance na návrat, šance na odpuštění? Tak zatím to tak bylo, jako nevím, jak se bude, jak bude reagovat, když uvidí jako tátu po nějaký době. Hmm. Pravda, já jsem tátu taky nevídal, jako jsem ráda, že ho vidím. Jo. To určitě ano, ale jako, furt tam taková ta bariéra je. Vy jste tátu vlastně odepsala trošku taky. Tak trochu jo. Není vám to líto? Tak na jednu stránku jako trochu jo, přesně ty Vánoce jako bez toho táty. Nebylo to ono. Prostě ty Vánoce s tím tátou, vlastně celá rodina. Takže to je to prostě to kouzlo Vánoc. Hmm. Vánoce jako hlavně kvůli tomu, aby se prostě rodina sešla. A oslavili prostě i ten, prostě nejenom jako Vánoce, ale jako i celý rok, že jsou prostě spolu zdraví, šťastní. Není to dnešní setkání tak trošku dárek? Dárek pro vás, že přece jenom můžete koukat tátovi zase do očí, můžete ho slyšet? A... Tak jako jsem hodně ráda, že ho vidím. Jako asi jako kdyby jsem neviděla jsem nějakou dobu, jako je možný, že během dnešního večera, tak byste jako nějak... mohla vysvětlit? Vysvětlit. A asi jako možná byla chyba, že jsem úplně tátu jako na 100% odepsala. Že jako mohla jsem dát aspoň nějakou šanci, aby se nás fungovala jako rodina. Aspoň tak jako brácha. Bráchu máte ráda. Bráchu mám ráda, i když táta, i když brácha spíš jako tátu. Jsem jako chlap chlapově, to jako chápu, ale jako brácho... Hádala jste se s bráchou, skrz tátu? Tak jako pár slovíček jako ohledně toho padlo. Hmm. Nemůžu říct, že ne, ale prostě je to každý holba. Jako. Jasně. Tak jste dospělí. Oba dva jste dospělí. Brácha je starší než vy, takže prostě každý máte právo na svůj úsudek a právo na to, s kým se budete stýkat, nebudete stýkat. Brácha neodepsal ani maminku, ani tatínka. Vy jste inklinovala k mamince, tátu jste odstrčila. Ale jste tady. Přišla jsem. Bylo to hodně velký přemáhání přijít? Tak jako na jednu stránku jsem si řekla, říkám, nevím, jestli to jako vyřeší, jestli to k něčemu pomůže, ale na druhou stránku říkám, proč bych nedala ještě jednu šanci? Vám ostatně vlastně nic neudělal, byť to nese následky celé rodiny, to, co se stalo. No, mě to ubíjí, když vidím mamku, tak prostě jí to mrzí. A byla by jako nejradši, kdyby se to nestalo, byla to jako rodina to. Víte, já si myslím, že svým způsobem, ale si můžete svého táty vážit, protože jestli tu chybu udělal, jestli se opravdu stala, což nevíte ani vy, ani já, ani on, tak on to mohl zatloukat, on to vůbec nemusel mamince říkat. To bylo čestný a za to jsem teda jako taky hodně ráda, že radši řekl, že jako... Se to stalo. Že to stalo, než... Asi stalo. Než aby to prostě... Řekla nějaká paní, nebo se to dozvěděla maminka úplně odinut, protože lidé jsou zlí a prostě když si o tom štěbetají, tak... Nehodně na to, že kdyby to řekl nějaký jiný člověk, tak by to ještě mohlo být v horším, jako v horším, že by se tomu každý něco přidal. Tak, myslím si. Váš brácha je tady, to už jsme říkali. Uvidíte se i se synem, se kterým se ale paradoxně vlastně vídáte, takže tam je to v pořádku. A já myslím, že ten správný čas si Daniela pozvat. Danieli. Nezeptám se na tátu, zeptám se na mámu. Jako, jak se má máma, nebo momentálně? To bych chtěl taky vědět, jak se má máma momentálně. Je naštvaná hodně. Vy jste vlastně takový jediný lidský element, který se pohybuje mezi oběma. Já teďka od vás chci slyšet pár věcí, které možná neví ani vaše sestra. Jako ohledně táty? A ohledně mámy.
Vyptává se maminka na tátu, když jste s maminkou? No, ani ne. A táta na maminku? Táta na maminku skoro furt. Danieli, jste vlastně starší než vaše sestra. Vy jste se tenkrát rozhodl tak, jak jste se rozhodl po té, co se u vás doma udály, ty věci, které se udály. Co jste si o tom všem myslel tenkrát, tak teď? Bylo mi to hrozně líto. Máma se trápila. Táta si to vlastně do dneška strašně moc vyčítá. Začal kvůli tomu pít alkohol. Ale? Že vám nestačil únor? Jeden večer? Já vím, teďka je to úplně něco jiného. Teďka je to to, o čem jsem mluvil, že někdy se člověk opije, protože je veselý a chce mít kuráž, a někdy se člověk opije, protože chce spláchnout ty věci, které nejsou dobrý, nejsou hezký. Když za tátou přijdete, Danieli, tak musí být vždycky. Vždycky to prostě zůstane tak, jak to říkala vaše sestra. Ve vzduchu taková ta určitá tíha, že se ten život změnil, protože bydleli jste v krásném bytě, všichni pospolu, bylo to všechno hrozně fajn. Táta teďka bydlí v garsonce, kam se odstěhoval. Byť se snaží začít ten život trošku jinak, tak přece jenom je to složitější pro chlapa, který se nikdy nežehlil, nepral, nevařil, co? To musí být teda razantní skok v životě. Je, no. No tak zkrátka ty návštěvy musí být takový zvláštní. Tak je to rozhodně jiný. Táta se změnil. Třeba nikdy předtím alkohol nepil. Občas si dal nějaký to pivo a teď, jak jsem byl u něho na návštěvě, tak pod dřezem se našel prázdný láhve od alkoholu. To nikdy takovýhle prostě nebylo, no. Mluvil jste s maminkou někdy o tom, že udělala chybu s tím rozvodem? Nebo jste s ní souhlasil? Maminka od té doby od toho rozvodu, tak se o tom absolutně nechtěla bavit. Ona se prostě uzavřela a co se týče táty, tak nechtěla ani o tom slyšet. Už jsem řekl několikrát, že jste dospělej, ale nemyslíte si, že se to dalo řešit všechno trošku jinak? Já si myslím, že jo, ale bylo to v té době to bylo hodně těžké. Ta situace byla prostě hodně těžká. Jak pro segru, pro tátu, pro mě. Tak pro maminku, jasně. Kdybyste byli malé děti, myslíte si, že se maminka rozhodne jinak, že by třeba tenkrát zachraňovala manželství kvůli vám, že jste malí? Tak možná, když jsme byli fakt jako hodně malí. Mm-hmm. Ale jako jsem už věděla, kolik nám v tu dobu bylo. Jako asi, kdyby nám třeba byli třeba 5-6 let, tak ještě tak jako možná, ale jako myslela jsem, že to prostě pochopíme mnohem líp, než když jsme byli hodně malí. Máte přítelkyni? Mám. Kdybyste jí byl nevěrný, řeknete jí to, nebo budete zatloukat po této zkušenosti? Asi bych jí to neřekl. Já se vám vůbec nedivím. Teď se vám vůbec nedivím, byť jsem zastáncem toho, jako říct vždycky pravdu, protože ono je to hrozný v tu chvíli, ale když se to neřekne a praskne, tak je to ještě horší, takže ono je to fakt jako... To je jedno, no. Takhle jste s tím zacházel, vidíte, jak to dopadlo. Je divný, že člověk udělá špatnou věc a snaží se to vyvážit dobrou věcí a stejně se to obrátí v to špatný. Stává se to, no. Tím, že jsou Vánoce, tak k sobě mají mít lidé trošku blíž. Mám vás tady zatím 3 pohromadě. Dokážete si představit, že z tohoto studia odejdete a že půjdete třeba na kávu nebo na dobrou večeři vy 3? Se dokážu teda představit. Určitě. Šla by maminka? To nevím.
Já si myslím teda, že ne, ale nemůžu mluvit za ní. Danieli. Já si myslím, že jo. Že by šla? I když bude to pro ní těžký, ale teda doufám, víc to doufám, že... Chtěl jste mít celou rodinu pohromadě. Chtěl jste se vlastně omluvit, chtěl jste některé věci znovu vysvětlit. Je tady i vaše žena. Jiřinko. Jste hodná, jste statečná, jste laskavá, že jste přišla. Protože jinak by to nebyly správný Vánoce. Já jsem vám říkal, že vás nebudu vůbec k ničemu přemlouvat. Přesto všechno, když jsme si povídali, vdávala jste se z lásky, celý život jste ho milovala, věrná jste mu byla, děti máte krásný. Víte, že on vás miluje. Vždycky vám v životě říkal pravdu. A řekl vám pravdu i tehdy, když by mohl lhát. Bolelo to. Moc to bolelo. A byl to takový šok, že jsem v tu chvíli nevěděla, co jinak dělat. Jakože jste spanikařila? Nevím. Člověk mu zabalí na služební cestu pyžamo, trenky, čistý ponožky, svačinu. A pak se dozví ty informace o něm a... Ale on vám to nemusel říct. I přesto to moc bolelo. Já vím. Ono se říká takovýto přísloví přiznání polehčující okolnost. Víte, Jiřinko, já vím, že to nechcete slyšet, ale stejně vám to říkám. Teď vám řeknu tu jednu větu, kterou jsem vám řekl několikrát. Co když to vůbec není pravda a co když se to vůbec nestalo? My se nikdy nedozvíme, co je pravda a co není pravda. Na druhé straně troufám si říct, že lidé poznají, že se něco děje. Teď myslím jeho kolegové ve firmě. A kdyby tam byl nějaký náznak, že by se mu Hedvika líbila, že by s ní flirtoval, že by prostě se něco dělo už předem, tak by to někdo věděl, někdo řekl, někdo pojmenoval. Prostě by to tak bylo. A kdyby se to stalo, tak si myslím na druhé straně, že by o něj trošku jakože bojovala, že by to nebyl jenom takový ten flirt, jakože, že prostě něco. Víte, v životě ženy a muže jsou situace, kdy když se požije hodně alkoholu, tak jsou věci, které prostě ani nefungují. Někdy. A tam bych v těch myšlenkách začal. Proč si vlastně myslíte, Karle, že jste s ní něco měl, když jste se vedle ní jen prostě probudil na pokoji? Protože to prostě říkala, ale ona byla víc na mol než vy. No. To je pravda, no. Víc kolegové říkali, že když šla na ten pokoj, tak vůbec nevěděla, kam jde. Já se přiznám, že to taky moc nepamatuju. Ale prostě... Nechtěl jsem Jiřině ublížit a... Říkal jsem si, že... by o tom měla vědět ode mě. Já vím. Jo,
Řekl jste to správně. Vy jste dokonce mě říkal, že klidně odejdete z práce, klidně se s celou rodinou někam odstěhujete, jenom abyste dokázal, že svoji ženu... Stále miluju. Pořád jako celých těch 25 let. Jiřinko, od doby rozvodu, který večer jste neplakala? Je to tak, no. Moc jich nebylo. No. Možná jste neplakala tehdy, když jste byla tak uplakaná, že už jste nemohla plakat. Nebo že jste byla tak unavená, že jste prostě usnula. Máte dvě dospělé děti. Byť s váma ještě pořád bydlí. Máme. Tak tam máte tak trošku jako, že prázdno. Můžu se zeptat, jak vám bylo, když jste mu balila ne věci na služební cestu, ale když se stěhoval? Strašně. To se těžko dá takhle vůbec popsat. To je... Mám husí kůži, jen si na to vzpomenu. Pak ty prázdné poličky v koupelně a ve skříni a v botníku a všechny místa v bytě člověk má spojený, jeho místo u stolu. Konec našim společným projížďkám na našem koni. Můžu se vás na něco zeptat? A vím to od něj, od toho vašeho mlaďocha, od Daniela. Proč máte v koupelně furt manželův kartáček? Je tam, no. Kdyby. Hodila jsem ho do koše a hned jsem ho zas vytáhla. Proč si my lidé někdy děláme ten život tak složitý? Karel si přál setkat se svojí rodinou. Dcera, syn, bývalá žena. Byli jsme, jako myslím, že dobrá rodina. Jako je pravda, že mamka jako mohla mu říct, ať to jako nějak vysvětlí. Zeptám se na mámu. Je naštvaná hodně. Máma se trápila. Od té doby, od toho rozvodu, tak se o tom absolutně nechtěla bavit. Jaké budou jeho letošní Vánoce? A i kdyby mu mamka teda odpustila, jako byla bych ráda, kdyby rodina, ale furt to nebude jako předtím. Furt tam taková ta bariéra je. Jaké budou jejich letošní Vánoce? Vánoce jako hlavně kvůli tomu, aby se prostě rodina sešla. Je tady i vaše žena. Jinak by to nebyly správný Vánoce. Sledujte dnešní sváteční nebezpečné vztahy. Mám husí kůži, jen si na to vzpomenu. Ty prázdné poličky v koupelně a ve skříni a... Jiřinko, od doby rozvodu, který večer jste neplakala? Moc jich nebylo. Proč si my lidé někdy děláme ten život tak složitý? Jste hodně přemýšlela o tom, sem přijít, nepřijít? Já ani nevím. To bylo tak spontánní. Přišla jsem. Vánoce. Když se řeknou Vánoce, to samo o sobě je katastrofou pro člověka, který mu se změnil život. Do toho štědrý večer, kdy se rozbalují dárky, všichni se na sebe jakoby usmívají a oni se vlastně vůbec neusmívají. Všichni se radují z dárku a vlastně se vůbec neradují. Teď mluvím o vás, mluvím o vašich dětech.
smutný. Už ty Vánoce, tam si to člověk uvědomuje hodně silně, že chybějí ty... Neumím zabít kapra, neumím dát stromeček do stojanu. I kdyby člověk nechtěl, tak prostě tam chybí všechny naše společné tradice. Zpívání není to ono. Je spousta rodin, kde Vánoce slaví předem, někdy je slaví dodatečně. Neříkejte mi, že mu u vás doma Ježíšek nepřinesl dárek. No tak ano, no. Tak má tam u nás dárek. A ne jeden. Mám to chápat tak, že když jste věděli, že sem přijdete, že už ve vás padlo malé rozhodnutí vzít věci za opačný konec, podívat se sobě zase do očí? Samozřejmě, že jsem o tom přemýšlela mnohokrát. Ale bála jsem se udělat ten první krok. Proč? Já nevím, strach z odmítnutí nebo ze zasměšnění, já nevím. Někdy jsou ty první kroky strašně těžký. Kdy jste začala litovat toho svého rozhodnutí rozvést se? Hned ten den rozvodu, když jsem přišla domů a tam to na mě padlo. Udělala jste chybu? Jinými slovy, s pocitem a vědomím toho, co jste prožila od února až teď do prosince. Kdybyste věděla všechno to, co se za tu dobu odehrálo v životě vás čtyř, nechala byste si vše vysvětlit, více byste naslouchala a na rozvod by jste se vykašlala? Já si myslím, že bych mu na týden nastěhovala peřiny do obýváku. Že bych postupně vychladla. A nebyla bych rozhodně tak razantní. A mohlo být dneska všechno úplně jinak. Máte tady muže, který... využil situace, kterou chlapi většinou nevyužívají. A dneska jste tady. Jsou to trošku jiné Vánoce, ale pořád jsou to Vánoce. Jak já říkám, ten adventní čas je naštěstí dost dlouhej a všechno to, co je ještě do Tří králů, to je takový to stromečkový a voňavý. A já mám prosbu. Vašemu bývalému manželovi hrozně chutná ten váš salát. Já vím. Miluje řízky. A ví, že jste letos neměli kapra. Nebylo by fajn si udělat společnou večeři? Bylo. Kapra jsme mu koupili jako dárek. Salát máte ještě doma, to říkala vaše dcera. A řízky jsou tam taky. Tak co?
Pustíš mě? Už se stalo. Vyhrál Daniel a má ořízek navíc. Pavlo. Člověk dělá chyby. Člověk dělá chyby, ale když je ta chyba taková, že nezlomí 25 let lásky a manželství. Hodně štěstí. Děkuju. Hodně štěstí. Děkuju, že jste přišli. Děkuju. No hodně štěstí, nejezděte na služebky, prosím pěkně. Nebudu. A když na služebky, tak kafe, mlíko, čaj, to nejlepší. Pavlo, hodně štěstí. Děkuju. Tak. A hodně štěstí. I vám. Hezký Vánoce. A hezký Vánoce vlastně i vám všem. Myslím si, že třeba bude svatba. Mějte se hezky.